Nad očekávání rychlý růst intenzity dopravy ve městech i na silnicích vyžaduje nezbytně stavbu moderních kapacitních komunikací. Jejich technické parametry musí zaručovat rychlost, bezpečnost a pohodlnost dopravy a dostatečnou únosnost vozovek pro nápravové tlaky motorových vozidel, které se neustále zvětšují. Jak lze takové dopravní problémy řešit účelně a hospodárně, ukazuje příklad výstavby dálnic v zahraničí, třeba v Kanadě. Rovněž u nás začátkem 60. let se ukázala potřeba obnovit starý, už předválečný projekt a řešit od základu problémy rychlého růstu intenzity naší dopravy. Tak vzniklo usnesení vlády z dubna 1963, jímž byla schválena koncepce dlouhodobého rozvoje silniční sítě a místních komunikací. Silniční síť byla diferencována podle významu jednotlivých silnic. Její páteř tvoří dálniční síť o celkové délce 1711 km, která navazuje na síť evropských mezinárodních silnic. Návrh vypracovalo Středisko pro rozvoj silnic a dálnic. Dálnice v příčném řezu mají dvě jednosměrné vozovky široké 7,5 až 11,5 metru, oddělené středním pásem 4 metry širokým a po stranách zpevněné krajnice široké 2,5 metru. Je září 1967. Na začátku budoucí trasy je zasazen symbolický 0. kilometr. V přípravných pracích vznikají nezbytná staveništní zařízení jako vlečky, překladiště, stavební dvory a ubikace. Konečně mohou být nasazeny moderní, těžké a výkonné stroje, buldozery s rozrývači, skrejpry a bagry, aby zahájily zemní práce. A tak začínají vznikat první kilometry československé dálnice. Stavba dálnice D1 z Prahy do Brna byla zahájena už před druhou světovou válkou a rozestavěna v délce 73 kilometrů. Za války však byla přerušena. Dnešní trasa se v podstatě neliší od trasy tehdy projektované a využívá téměř všechny tehdy postavené mostní objekty. Staré, nevyhovující a poškozené objekty, právě tak jako domy stojící v trase, je nutno odstranit. Obtížné i časově náročné práce ve skalních zářezech, zejména u Kunic v Křemitých Břidlicích a u Mirošovic v žulovém masívu Bílá skála, nelze uskutečnit bez odstřelů s náložemi až 1000 kg trhavin a bez sekundárních odstřelů. Současně je ve stavbě druhá severojižní magistrála v úseku Praha-Pankrác-Spořilov, na kterou dálnice D1 navazuje, a příkojka z Mirošovic do Benešova. Investorem všech těchto staveb je Ředitelství dálnic v Praze. Z navršené sítě dálnic se realizuje jako první politicky a hospodářsky nejdůležitější dálnice D1 v úseku Praha-Brno a dálnice D2 v úseku Brno-Bratislava v celkové délce 318 km na základě usnesení vlády číslo 409 z roku 1966. Sledujeme stavbu dálnice D1 mezi Prahou a Mirošovicemi. Úsek 1 mezi Prahou a Čestlicemi spolu s druhou severojižní magistrálou byl svěřen oborovému podniku Vojenské stavby, v úseku 2 mezi Čestlicemi a Mirošovicemi Národnímu podniku stavby silnic a železnic, úsek 17 mezi Velkou Bíteší a Brnem Národnímu podniku dopravní stavby Olomouc spolu se stavbou dálniční přípojky do Benešova. Jde celkem o stavbu dálničních úseků v délce 54 km s celkovým rozsahem zemních prací více než 6 milionů kubických metrů. V prvních fázích stavby na jaře 1968
je těžiště hlavní stavební činnosti v úpravě pláně dálničního tělesa. Tak se v terénu začíná rýsovat budoucí trasa dálnice. Stejně jako na dálnici pokračují i zemní práce na dálniční přípojce z Mirošovic do Benešova. Drobné mechanizační zařízení je používáno zejména pro výkop odvodňovacích rýh. V některých úsecích, zejména u Mirošovic a Senohrab, začíná účelně u nás poprvé pracovat scraper elevátor. I zde se v trase vyskytují obytné objekty, zdánlivě nepatrné překážky, ale jejich odstranění si zpravidla vyžaduje delší jednání a ve většině případů to znamená brzdění postupu stavby. Nad přípojkou u Čtyřkol je zahájena stavba prefabrikovaného mostu, který převede mimoúrovňově silnici z Pišel do Čtyřkol. Sledujeme postup prací na úseku mezi Doubravicemi a Všechromy. Mimoúrovňové křížení dálnice se silnicí číslo 102 a se železniční vlečkou do Velkých Popovic zajistí prefabrikovaný most na dálnici do Všechrom. V zářezu u Jažlovic je zemina těžena plošně komplexní mechanizační soupravou v sériové sestavě. Z nahrnutých hromad se výkopek nakládá na nákladní vozy výkonným nakladačem a odváží k dalšímu zpracování do přilehlých násypů. Přitom se dbá, aby vybrané druhy zemin se použily do horních vrstev násypů, které po urovnání a zhutnění vytvářejí pláň dálničního tělesa. Spodní podkladní vrstvy vozovky tvoří podsypné vrstvy ze štěrkopísku. Kladení těchto vrstev, například úseku 1 u Čestlic, se uskutečňuje tak, že navezený materiál je nahrubo rozprostřen buldozerem a urovnán těžkým graderem. Hutnění se provádí pneumatikovými a vibračními válci. Konstrukce vozovky na dálnici je nejméně 70 cm tlustá, kryt je z cementového nebo asfaltového betonu. Podkladní vrstvy uložené na podsypné vrstvě ze štěrkopísku jsou z kameniva stmeleného cementem, cementové stabilizace, nebo s asfaltem obalovaných štěrkopísků. Kamenivo pro cementové stabilizace v úseku Čestlice Mirošovice a pro dálniční přípojku pochází převážně z místních nalezišť v blízkém okolí trasy. Jde o materiály z žulových eluvií. Zatímco na úseku Praha-Čestlice je používán štěrkopísek z teras Vltavy u Zbraslavy. Zásadně se rozhodlo, že cementové stabilizace se budou připravovat v centrálních betonárnách. Upouští se od mísení způsobem road mix, protože mechanizační prostředky, které jsou u nás k dispozici, nezaručují dokonalé promísení kameniva s cementem a tudíž ani homogenitu stabilizovaných vrstev. Na dálniční přípojce je zahájena stavba mostu přes Sázavu, dokončují se zemní práce a převážná část úseku je připravena ke kladení podkladních vrstev vozovky.
Mísení kameniva s cementem pro podkladní stabilizované vrstvy se zpracovává v betonárnách. Na úseku 1 u újezda je betonárna vybavena dávkovačem a třídičem kameniva, zásobníky a dávkovačem cementu, výkonnou žlabovou míchačkou, dopravními pásy a zásobníkem namíchaného materiálu, z něhož je plněna směs do přistavených nákladních aut. Směs se rozváží na staveniště, kde se rozprostírá a zpracovává do vrstev předepsané tloušťky buldozerem a těžkým graderem. Hutnění se provádí vibračními a pneumatikovými válci. Při tuhnutí se stabilizovaná vrstva ošetřuje proti ztrátě vlhkosti postřikem vodou. Na trase dálnice je rozestavěn most nadjezd u Chodova. Na druhé severojižní magistrále vzniká most přes železnici Bráník-Vršovice. Jaro 1969 je zahájena stavba dalšího úseku 17 dálnice D1, a to na Moravě mezi Velkou Bíteší a Brnem. V prostoru u Popůvek je budováno zařízení staveniště a začínají zemní práce. Nepříznivé deštivé počasí na začátku léta zasahuje rušivě do postupu stavby. Rozmoklý terén v kohézních rozbřídavých zeminách znemožňuje pokračovat v zemních pracech. Pro výrobu prefabrikovaných mostních prvků určených pro stavbu objektů na druhé severojižní magistrále je vybudována výrobna v těsné blízkosti trasy na Spořilově. S provozem moderní výrobny se seznamují členové poradního sboru pro stavbu dálnice. Intenzivně se pokračuje v kladení vrstev stabilizovaných cementem na dálniční přípojce do Benešova. Žulové eluvium, těžené v blízkosti trasy, granulometricky zlepšené drceným kamenivem, se mísí s cementem ve velmi výkonné betonárně typu SGME, postavené v blízkosti trasy u Poříčí nad Sázavou. Jde o moderní automaticky ovládanou betonárnu, vybavenou dvojicí bubnových míchaček o obsahu 5000 litrů a se 4 zásobníky na cement,
se špičkovým výkonem 240 kubických metrů za hodinu. Na převážné části dálniční přípojky se cementová stabilizace klade finišérem Guntert Zimmermann s kluznými bočnicemi, který je upraven tak, aby pracoval na šířku 14 metrů. Finisher je vybaven elektronicky vedeným, automatickým, výškovým i směrovým řízením. Rychlost posuvu je možná v mezích žádná celá 9 až 4,5 metru za minutu. K důležité výbavě finisheru patří i vlečené hutnící desky s vibrátory. Rozprostřená vrstva se dohutňuje pneumatikovými a vibračními válci. Výkon finisheru závisí od nepřetržitého zásobování stabilizovaným materiálem pro zvolenou rychlost pohybu, což při použití aut s maximální nosností 12 tun, které jsou u nás k dispozici, zůstává problémem. O technologii provádění stabilizací projevují zájem představitelé z nejvyšších odborných kruhů. Zároveň se na přípojce dokončují zemní práce v místech napojení na dálnici v Mirošovicích a na přeložené silnici do Senohrab. V květnu 1969 lze konstatovat značný pokrok na stavbě mostu přes Sázavu v Poříčí i na celé přípojce. Na brněnském úseku dálnice značně pokračují zemní práce v prostoru mezi Popůvkami a Kývalkou. Jejich rozsah je více než 4 miliony kubických metrů. V lesních zářezech po vykácení stromů a odstranění porostu jsou nasazeny na stavbu s ohledem na povahu těžených zemin moderní skrejpry a skrejpr elevátor, které dosahují velikých výkonů až 10 000 kubických metrů denně. Výrobu obalovaných štěrkopísků pro podkladní vrstvy a hrubozrnného i jemnozrnného asfaltového betonu pro kryt vozovky zajišťuje kontinuální automaticky ovládaná obalovací souprava typu Barber Green, postavená na úseku 1 u Průhonic s maximálním výkonem 160 tun za hodinu. Obalovna je vybavena velmi výkonným sušícím bubnem a dokonalým mokrým filtrem k zachycení i nejjemnějšího ocátého prachu. O kontrolu živičných stavebních směsí se stará silniční laboratoř s veškerým potřebným zařízením.
Sledujeme provádění Marshallovy zkoušky. Kladení podkladní vrstvy z obaleného štěrkopísku na vrstvu stabilizovanou cementem, jakož i kladení krytu z asfaltového betonu se provádí v závěru prací až 3 finišéry s automatickým nivelačním vedením. Finišéry pracují v těsném sledu za sebou, takže kladou vrstvu krytu na celou šířku vozovky najednou. Rozprostřené vrstvy se hutní pneumatikovými a 3osými tandémovými válci. Je srpen 1969. Sledujeme položení podkladních vrstev z obalovaných štěrkopísků a z cementových stabilizací na dálnici v úseku Chodov-Všechromy a na dálniční přípojce v úseku Čtyřkoly Mirošovice. Na podzim 16. listopadu 1969 je přípojka v úseku Benešov, napojení na silnici číslo 3 u Mrače, slavnostně otevřena k veřejnému provozu za účasti náměstka ministra dopravy České socialistické republiky. Jaro 1970. Na brněnském úseku dálnice se pokračuje v úpravách terénu. Na práce jsou nasazeny moderní, výkonné stroje. Hutnění násypů provádějí těžké pneumatikové a statické válce. Postupuje montáž mostu na dálnici u Popůvek a příprava zemních prací v lesním průtahu trasy u Kývalky. Zemní práce zde pokročily tak, že je možno v srpnu 1970 zahájit kladení podkladních vrstev vozovky u Popůvek na úseku dlouhém téměř 4 kilometry. Kladení cementové stabilizace provádí finišér Gunther Zimmermann s kluznými bočnicemi.
Pro dokončovací práce, to je zejména na úpravu výkopových svahů i pro humusování, je nasazeno speciální rýpadlo Gradal s teleskopickým výložníkem a lopatou, která může vykonávat řadu různých pohybů jako lidská ruka. Nahradí množství živých pracovních sil. Návrh a receptura směsi pro betonový kryt na dálnici v úseku 2 Čestlice-Mirošovice je dílem silniční laboratoře Národního podniku stavby silnic a železnic ve Stránčicích. Její pracovníci za účasti zástupce investora nepřestávají sledovat a kontrolovat výrobu betonu, zejména jeho homogenitu. Vidíme provádění některých zkoušek. Jsou to zejména zkouška cementu, výroba trámečků na střásacím stole, zkouška pevnosti vtahu za ohybu v Michaelisově lámačce na trámečcích 4x4x16 cm, zkouška pevnosti vtahu za ohybu při zatížení 2 břemeny na trámcích 15x15x70 cm, informativní zkouška pevnosti v tlaku na jejich zlomcích. Výsledky zkoušek se přesně registrují a graficky se zaznamenává jejich průběh. Beton pro kryt vozovky se vyrábí centrálně ve stavebním dvoře dodavatele ve Stránčicích v automaticky řízené betonárně SGME se špičkovým výkonem 240 kubických metrů za hodinu. Přísun jednotlivých frakcí kameniva do dávkovacího zařízení obstarávají 2 výkonné kolové nakladače a bagr s drapákem. Odvoz betonu na trasu provádějí převážně vozy T138. Nezbytně nutná dostatečná zásoba cementu je zajištěna v 7 silech, každé s kapacitou 220 tun, a v dalších 2 menších silech. Na kladení betonového krytu je opět nasazen finisher Gunther Zimmermann s kluznými bočnicemi. Pro tuto práci je finisher jinak vybaven. Zhutnění kladené vrstvy betonu 24 cm tlusté obstarává 10 ponorných vibrátorů. K další výbavě patří zařízení pro automatické vkládání plastické vložky do podélné spáry. Průměrný denní výkon na tomto úseku se pohybuje kolem 400 metrů za den, při šířce vozovky 11,5 metru. Ošetření povrchu betonové desky proti ztrátě vlhkosti se provádí postřikem ochranolu, strojem, který je pro tento účel zvlášť konstruován a pojíždí za finišérem. Příčné spáry, které se řežou v zatvrdlém betonu zpravidla po 12 hodinách, se zalévají speciální zálivkou. Kvalita a tloušťka betonové desky se kontroluje na vývrtech
pořízených speciální vrtačkou. Zkouška válcových těles se provádí v silniční laboratoři. Sledujeme takzvanou brazilskou zkoušku, která zjišťuje pevnost v příčném tahu. Pamatuje se i na vybudování obslužných zařízení, jako je stavba motelů u průhonic.